No, tohle mi pojďte. Sami mohl to. Ty děti se docela pobojují. Jo, vybralo to dobře. Určitě, že to mají otevřený. Jak to zabe? Oni musí na brzdě, ne? Ne, to se zahá hlavou o větr. My tam normálně projíždíme. Rinčo, potí. Pegi nám to točí. Kolik bude na hodinu? No to jo, oni se dějí. Čau. Čau.